Veletrh Gaudeamus přilákal na letňanské výstaviště tisíce zájemců o pomaturitní a celoživotní vzdělávání. Přehlídce už tradičně dominovala expozice Univerzity Karlovy, ve které budoucí vysokoškoláci mohli zjistit všechny informace o svém vysněném oboru. U stánku jsou studenti, zástupci jednotlivých fakult, což jsou ti nejpovolanější, kteří vědí o studiu nejvíc, a myslím, že i pro zájemce z řad středoškolských studentů působí prima, že tu najdou další študáky. Univerzita Karlova na veletrhu Gaudeamus představila všech svých 17 fakult. Pro větší přehlednost je rozdělila do 4 tematických bloků, kde se prezentovaly fakulty lékařské, přírodovědné, teologické a humanitně zaměřené. Na filozofické fakultě se dá studovat od jazyků přes historii až po filozofii. Právnická fakulta mluví už sama za sebe, nejlepší právnická fakulta, která je v republice. Na fakultě sociálních věd studenti studují spíše žurnalistiku nebo mezinárodní vztahy. Studenti se nejčastěji ptají, zda musí být věřící, aby mohli studovat na našich teologických fakultách, což nemusí, protože většina studentů je nevěřících, studují obory, které nejsou přímo teologické. Ale na teologických oborech se předpokládá, že studenti jsou věřící, protože to přímo směřuje k práci nebo službě v církvi. Řada fakult využila také možnosti představit svou činnost potenciálním studentům naživo. Veškerý doprovodný program se odehrával v centrální části expozice a velký zájem byl například o pokusy přírodovědných oborů. Podívejte se, jak se zmenšil objem. Jo, je to vlastně ten dusitus se šlápl na zadně. Ale pozor, zase se to začíná zpátky ohřívat a lahev se vrací do původního stavu. Fyzikální pokus je podle mého přesvědčení základem výuky fyziky. Od suchých vzorečků je potřeba ty hodiny nějakým způsobem zpestřit a já tady předvádím pokusy, které se běžně na střední škole nedělají, protože tam chybí vybavení. Medici pak na svých plišových pacientech ukázali, že doktorina je vlastně docela sympatický obor. Tento projekt je zajímavý a je pro středoškolských studentů, a to hlavně proto, že vidí, že mají možnost dostat se k operaci dávno předtím, ako dosáhnou lékařský titul, a samozřejmě nemusí mít strach z nějakých persekucí, protože naši plíšáci odpúšťají jakékoliv pochybení a mají nekonečné možnosti na nápravu. Ale i když operování plíšové opice bylo nepochybně příjemným zpestřením, většina studentů na Gaudeamus přišla s jediným cílem, a to zjistit vše potřebné k úspěšnému složení přijímacích zkoušek, které se pomalu, ale jistě blíží. Univerzita Karlova tady rozhodně má největší instalaci, takže to je hned vidět, když vejdete. A hned jsem sem šla, protože mě to tady zajímá, že mají zajímavý obory. Tak já jsem si vybral psychologie a myslím, že aspoň člověk musí zjistit, jakoby, co o tom může očekávat a nějak se na to připravit, jakoby líp, když byli vědět víc informací o tom. Je takový inspirativní, moc se mi to líbí, i ty přednášky jsou zajímavý, takže na Univerzitu Karlovu se určitě přihlásím, nejspíš na nějaký přírodovědný obor. No.